Hezký den, vítám vás u dalšího vydání Ponte Reports. Mým dnešním hostem je zastupitel a radní města Mostu, pan Jiří Nedvěd. Hezký den. Dobrý den. Vy kromě toho, že jste zastupitel a radní, tak jste ještě předseda výboru pro mapování a eliminaci negativních sociálních jevů. A vy jste loni v červnu zahájili akci, kterou, která se nazvala, nebo můžeme ji nazvat Dobnerovka 2.0. Mm -hmm. A je to řešení problému s nepřizpůsobivými občany v této oblasti. A co teda bylo cílem a čeho jste dosáhli? Tak když se to jmenovalo Dobnerovka 2.0, nicméně dneska už se celý ten systém jmenuje pod ochranou města. Už nepůsobíme pouze v Dobnerově ulici, ale i v Javorově ulici. Máme novou posilu na magistrátě, je to Martina Vavrchová, což je tajemnice, která to má teď momentálně na starosti, ale tu Dobnerovku, tím, že jsem ji vlastně začínal a většinu i těch majitelů jsem navolával sám, tak tam pořád ještě nějakým způsobem fungujem. Čeho jste docílili? Docíli? V Dobnerovce se nám povedlo v podstatě vytipovat s pomocí vlastně předsedů a lidí a městské policie ty nejproblemovější byty, který díky kterým vlastně celá ta lokalita byla zařazená mezi sociálně vyloučenou lokalitu. Těch, těch, lidí, co jsme nějakým způsobem oslovili, respektive těch majitelů, bylo zhruba v okolo 50, z toho 26 těch rodin nebo jednotlivců. Prostě z 26 bytů muselo opustit ty svoje domovy, respektive bylo těm majitelům doporučeno, aby ukončili nájemní smlouvu s těma problémovými nájemníkama. U těch ostatních se povedla jakási, nebo jak, jakési zlepšení stavu po tom, co Viděli, že opravdu dotují ho, tak pro nás velký překvapení. Spousta z těch, spousta z těch nájemníků se v podstatě sklidnilo, jo, začali chápat, že tohle je ten byč, že v podstatě můžou přijít o střechu na hlavou. Aby jsme to ještě nějak pro diváky, kteří třeba nejsou z Mostu, neví o co dá, aby jsme to nějak upřesnili. Na mě to působí, že tady jsou dva problémy. Jeden jsou lidi, kteří dělají sociální problémy mm -hmm. a pak druhý je lidi, kteří jim pronajmají byty a nechávají bydlet vlastně v bytech, no, tere, to které jsou... nepatří město a tak. město na to nemá žádné páky. Ono to je spojené, ale je to tak. Ne... Je to tak. Uh, my jsme v podstatě, uh, celá, celá ta problematika, ten výbor funguje už dva roky, jo, ale fakt... Celý jeden rok jsme připravovali vlastně všechny ty opatření, nejde jenom o to nejznámější, co tady je, což je memorandum o spolupráci s majitelem bytu, kde opravdu se snažíme tlačit na majitele a na základě spolupráce jim nabízet bezpečný příjem v případě, že se zbaví toho nájemníka. Tak město je ochotno si ten byt částečně pronajmout za nižší cenu, tak aby ten majitel nebyl úplně v mínusu. Což, na což hodně slyší, protože oni sami chtějí uh, lepšího nájemníka a samozřejmě cítí i to, že uh, tím, že se tam vymění ty lidi a ta, sociál, ta lokalita nebude sociálně vyloučena, no tak uh, jim to samozřejmě zvedne hodnotu nemovitosti, nebudou mít problémy s těma nájemníky, jaký mají a tak podobně. Takže tady na to nám slyší. Uh, ale těch opatření je víc. Jo? Tam... Jestli můžu, začneme s těmi nájemníky. Jak to tedy s těmi dopadlo? Vy jste říkal teď kolem 20, že jich bylo těch problémových. Mm -hmm. Co se s nima stalo? Kam šli? Někteří opustili město, někteří se určitě přestěhovali v rámci města, to tak samozřejmě je. Nicméně je určitě milná představa toho, že ty lidi, kteří se vystěhovali z té jedné lokality, zhoršují někde nějakou lokalitu jinou. Je potřeba si představit, jak ten trh funguje. Dneska vlastně nějakých volných bytů pro nájmu okolo 80. Kdokoliv, kdo pronajímá byt, tak vám řekne, že jakmile ho vyvěsí, tak má okamžitě 10 telefonátů, řekněme problémových rodin, prostě už od prvního, od prvního telefonátu, prostě když se jich zeptáte, jestli mají práci, jestli někdy vůbec pracovali, jo, tak, tak hned víte, že, že to bude prostě problémová rodina, jo, i když to, se to nedá předjímat, ale uh, máte hned uh, hned 10 takových lidí. Jo? Většinou bývá už, už, to bylo i zmíněný, Kladno, Slaný, uh, ale Janov, Chumutov, Janov jo. To, je, to, je, tak jako různě, oni se tak jako přelejvají uh, tyhle ty lidi. No a vy víte, kam ty problémový lidi teda šli? Tak, uh, takže ve chvíli, ve chvíli, kdy my se domluvíme s majitelem, uh, ten vypoví, vypoví, nájemní smlouvu s uh, těma nájemníkama, tak ty uh, ty samozřejmě se podívají na internet a hledaj, hledají volný byt. Uh, my máme občas zaznívá kritika, že jsme zhoršili některé lokality. Já si to nemyslím, protože uh, tam, kde jakoby třeba ten problém není, jo, tak ten majitel nemá důvod jo, jako vyhodit svého slušního nájemníka, aby si tam vzal zrovna toho z Dobnerky. Uh, a, a stejně tak uh, majitel, který uh, nechce problémovýho nájemníka, tak tam prostě toho z Dobnerky nevezme. Jo. A ten, který je ochotný tam vzít nějaký takového z Dobnerky, který je třeba na první pohled prostě problémový, tak uh, tenhle ten majitel, kdyby tam neměl toho z tak vezme jednoho z těch dalších deseti. Uh, který se mu hlásí skladna ze Slovenska a odešat. No a jak teda tlačit tady na ty majitele bytu, který vemou kohokoliv lidi, kteří jsou problémový, neřeší to. Vy jste to snažili se řešit tím memorandem. Přistoupili na to všichni lidi, nebo je to jediné řešení to memorandum o spolupráci s uh, majitelebitem? Za nás, za nás momentálně. To vypadá tak, že, nebo aspoň za mě, že opravdu je to jediný řešení a jediný funkční řešení, jak to řešit v rámci celého města, je prostě ty opatření zavíst na celé město. Jo, v tu chvíli ale se bavíme samozřejmě o nějakém ansáblu lidí, který by tuto tu problematiku řešili, jo, protože to opravdu není jednoduchá práce. Je to mezi zákona? je to určitě v mezích zákona. My, my, těm majitelům nic nenutíme. My těm majitelům slušně řekneme, že jejich nájemníci dělají problém. Dokonce se nám hodně často stává, že o tom ani nejsou vlastně nějakým nebo informování O těch, těch realitních kanceláří, kteří jim to třeba spravují. Ve většině případech se domluvíme bez problémů, protože prostě vidí ten náš záměr, vidí za náma ty výsledky, že prostě se fakt potom ty lokality prostě zlepšují. A ty, kteří s tím mají problém, tak tam zase my jsme schopni oznámit, že vlastně uděláme jako město všechno pro to, aby aby ty problémoví nájemníci, nebo ty problémy, kteří způsobují ty jejich problémoví nájemníci, šly na jejich bedra. Protože to si málo který vlastník uvědomuje, ale uh, oni prostě odpovídají za ty nájemníky. Jo? Ne třeba v trestní činnosti, nicméně uh, v tom, v, prostě odpovídají za ten svůj majetek v tom domě, Jo, takže pokud ten, pokud ten nájemník tam dělá takový bordel, že vlastně snižuje hodnotu nájmu třeba okolních bytů, tak se opravdu dá, na základě legislativy požadovat na náhrada škody za snížení nájem a tak podobně. A použili jste tohle? Použili jsme předžalobní výzvy asi ve dvou případech ve třech. A vždycky po přežalobních výzvách a samozřejmě po asi konzultaci těch majitelů s právníkama jim došlo, že tady de facto dotují ho a nakonec přistoupili teda na naši hru. Takže uvědomují si, oni hlavně se nechtějí soudit. Oni, oni ve finále, když de facto dotují ho, jo, tak oni moc dobře ví, jo, že to, co dělá, že když tam mají nějaký takový problém, je nájemníka, že to není dobře. Takže nám ve finále výjdou Kolik třeba lidí opravdu reagovalo na to memorandum, bylo, nebo byli ochotní ho podepsat? Protože hodně to nejsou ani kolikrát Češi, že mají majitele těch bytů. Mm, jednali jsme i s Izraelcema, s Ukrajincema, není to problém. Vlastně úplně původně, nebo těmhle těm lidem, kteří nežijou v České republice, zasíláme vlastně dopis v angličtině. A my už dneska to memorandum o spolupráci nepodepisujeme, hned, protože není v podstatě potřeba, je to čistě jakoby na domluvě. Ve chvíli, kdy obě dvě strany plní ten závazek, tak to není problém. Ty memoranda ze začátku se podepisovaly hlavně z toho důvodu, aby jsme dokázali vlastně opravdu přesvědčit i zastupitele a všichni, všichni co nám nevěřili, že ty majitelé s náma chtějí spolupracovat. Když jsme to jenom oznamovali, že opravdu s náma chtějí spolupracovat, tak, tak se to zdálo k neuvěření. Tak, tak se začaly dělat tyhle ty memoranda. Zméně dneska memorandum se podepisuje až ve chvíli, kdy ten majitel chce využít ten bezpečný příjem, což je, což je, situace, kdy vlastně si Mustecká bytová pronajme ten byt na tu dobu, než se sežene ten nový slušný nájemník, tak aby ten majitel nebyl ve ztrátě. Jak to teď v Dobnerovce teda vypadá? V ulici Dobnera? V Dobnerovce je to složitý. Musím říct, že, musím říct, že to nejhorší, co tam bylo, se nám samozřejmě povedlo dostat pryč ale tam ty problémy nekončí. Ta lokalita si troufám říct, už není tak problémová, jako byla, ale stále je prostě sociálně slabší. Jo? My ani naši, naší prací není jakoby zvedat jakoby sociální ty úroveň, té lokality, lokality ale vyloženě spíš to, aby prostě každý, ať už je to s, s, s horším příjmem nebo sociálním stavem, tak aby měl prostě klidný to bydlení. To je náš cíl. A to si myslím, že se tam povedlo. Nicméně e, narážíme tam na jiný problém udržet ten stav. E, udržet ten stav, e, protože. E, ty předsedové těch domů, někteří fungují líp, někteří hůř, ale to, jak bychom potřebovali, aby tam fungovali prostě v takhle jako problémové lokalitě, jo, to, je, to, je, asi jako nad jejich, nad jejich možnosti. Jo. Ty předsedové to dělají většinou by během ještě svého zaměstnání, jo, ale že to není jako vyloženě třeba jejich chyba, jo, ale nejsou za to nějak výrazně placený, ale tak, aby každý den tomu věnovali dvě, tři hodiny času. Uh, takže my se teď snažíme doporučit a máme i z SBD Krušnohor teď na 384 takový uh, projekt, kdy tam máme předsedu, který v podstatě funguje jako profesionální předseda, uh, který není teda místní, nicméně dělá přesně tu činnost, kterou bychom potřebovali, což je fakt opravdu hlídá, hlídá každého přistěhovaného, uh, komunikuje s těma lidma uh, pravidelně o tom, jak, jaký je ten stav. Jo, protože to je stěžení, aby jsme věděli, kde ty problémy jsou a kde se znovu objevují. Tomu rozumím. A kam se teda podělit ty lidi z té doběrovky těch 20 problémových lidí. Kam teda se přemístili? Sledujete? Určitě sledovat se to nedá. Bohužel Tam máte nějaké zprávy. G... Bohužel kvůli GDPR uh, nemůžeme. Uh, víme, že někteří se nám přestěhovali z javorovky, tam my jsme nastoupili, uh, zase dělali problémy zase jsou pryč. No? Takže my věříme, že tím, jak budeme postupovat, tak uh, samozřejmě tyhle ty problémové lidi. Jo, to nakonec zdá, a odstěhují se pryč z toho města. Někteří se automaticky odstěhovali z města, jo, protože pro některý je to i taková přirozenost se stěhovat. A, a někteří opravdu se nastěhovali do, do lokalit, kde, já si to říct, že kdyby se tam nenastěhovali oni, tak by se tam nastěhovali podobní lidé nebo stejného rázu, protože tomu, tomu pronajímateli je to momentálně jedno, jo, prostě jde mu čistě jenom o to tam mít nějakého nájemníka. No a nešlo by řešit něco podobného, jako je třeba v Berlíně, že tam teda se přistupuje pomalu, nebo se bude přistupovat k vyvlastnění některých bytů díky nedostatku bydlení, ale že třeba i v Mostě použít tady ten institut nebo nějakou podobu. Používáme, používáme v některých případech, je to spíš ta forma toho, že ve chvíli, kdy ten majitel se nechce domluvit, tak je to jedna z těch předělobních výzev, jo, kdy vlastně SVE podává právě podnět na vyvlastnění. Což se teď malinko zjednodušilo, ale pořád jsou to, je to rok. Jo. Ty lidi potřebují mít ten pořád jak okamžitě jo, ne za rok. Takže my primárně se snažíme s těma majitelama domluvit a daří se nám to. Jo. My fakt ve většině případech se s těma majitelama domluvíme. Jo, takže tudy, tudy cesta určitě vede. Jo. Dřív se prostě myslelo, že všichni majitelé bytů jsou obchodníci s chudobou. Jo. My když se s nima dneska bavíme, tak oni vám prostě řeknou. Ale ano, je to, je to náš obchod, jo, nicméně my si tam klidně dáme slušního nájemníka, jo, budeme i rádi, ale prostě vám tam ten slušný nechce jít. Takže my přijdeme a řekneme, OK, my tohle to chápeme, ale my, my teď to děláme jinak, celou tu lokalitu, teď ty problémové nájemníky dáme pryč, ta lokalita v podstatě bude klidná, díky tomu se vám tam začnou hlásit ty slušní lidi a vy toho nájemníka seženete. No a takhle to i funguje. V té dobnedovce prostě jsme schopni dostat toho nájemníka. Akorát ne za jeden, dva dny, tak jak si to představují občas ty realitní kanceláře, ale třeba za měsíc. Ona Dobnerovka ale není jediná lokalita tady v Mostě, kde dochází k sociálním porušování soužití nebo sociálním problémům, které jsou například hluk, rušení nočního klidu, nepořádek, zvýšená kriminalita, zvýšená drogová problematika. Mm -hmm. A že to není jen v Dobnerovce, ale já jsem se před 14 dny byl podívat ve stovkách, prošel jsem si to od spoda nahoru, tam je několik večerek, před kterými postávají romové, starší popí alkohol, mladší se tam postrkávají, dělají nepořádek. Na sebe jako fakt prostě vulgárně nadávají. A na druhou stranu mě dovnitř pozvali do těch domů, do těch bytů, které jsou ve vlastně majitelé bytů, taky romové, ale velmi slušní. Ty byty jsou velmi dobře udělané, jsou nádherně předělané, jsou čisté. Mluvil jsem s třemi majiteli bytů, všichni pracují, všichni si ty byty zrekonstruovali za své peníze a jsou nešťastní z toho, co se děje venku. Mm -hmm. Co s tím, jak to řešit? Protože potom vlastně i na ty slušné Romy podle jejich slov dopadá to, že ta malá skupinka, která venku dělá nepořádek, tak vlastně ma majoritní společnost pakází všechny Romy do, jedna, do jednoho pytle že prostě dělají problém. A je tohle to trápí a teď co s tím? Víme, víme o tom. Takhle, co se týče té tý rasové otázky, tam je určitě potřeba říct, protože nás často nějakým způsobem taky napadají ohledně tady těch věcí. My pracujeme jenom s číslem bytů. Mně je úplně jedno, jestli tam je Větnamec, Japonec, Čech, Rom, jo, Indian, fakt je nám to jedno. Jo, my máme číslo bytu a víme, že tam jsou, jaký, a jaký tam jsou problémy. Zavoláme majiteli, my ani neznáme jména těch lidí. Jo? To je i další věc, proč my vlastně nejsme schopni nějakým způsobem trasovat, kam ty lidi šli. Jo? Máme to vždycky spíš jenom tak jako z doslechu. A, a nebylo by dobré třeba tohle i změnit, mít ty lidi podchycený na základě nějakých údajů, aby Nemůžete, jeli... je to GDPR, nemůžete, nemůžete ty, i kdybyste ty data sbíral, tak je nemůžete používat. Jo? takže to je prostě problém, e, který hod se prostě legislativně obejít nedá, takže to respektujeme. Ale zpátky k, tý, k těm stovkám. Um... Uh... ty stovky, to je problematika sama o sobě. E, tam už e, my dneska víme, že třeba e, všechny ty sociálně vyloučené lokality, které máme tady v Mostě, jo, ať už je to Dobnedovka, Javorovka, Uvěžový dům, e, Borovského, tak všude nám vychází zhruba stejný poměr problém, pro, nahlášených problémových bytů. A je to 10% z celkového. Což není žádný velký číslo. Jo? Oni si všichni představují, no jo, Dubnedovka, když jsme začínali, no to je 50% lidí, tam je prostě ne. strašných. Jo. Není to tak, je tam prostě 10%. Který jsou problémový. Jo, a z toho ještě e, těch 5% se bylo schopné nějakým způsobem e, srovnat. Takže jo, e, v tý, ale v těch stovkách e, tam počítáme, že to nebude 10%, ale že to bude třeba 20, možná i 30%. Jo, ale zatím jsme tam nedělali to mapování. Takže. Ale podle Takže místních to nemůži... je to zase jenom několik rodin, které tam opravdu dělají problém. Ty místní o nich ví, ale samozřejmě se jich bojí. Mají strach, že ty jsou agresivní. Uh, přesná ukázka je v Javorově ulici, uh, kde právě operuje ta Martina Vavrchova, A uh, po tom, co se nám podařilo vlastně vystěhovat uh, tři ty úplně nejhorší rodiny, tak uh, v podstatě okamžitě po pod tady těch, jenom těch třech rodinách jo, se celá lokalita začala sklidňovat. Dneska už, dneska už je tam vystěhovaných nějakých 13 rodin. Nebo, nebo jsou před vystěhováním. Jo, a zatím máme teda informace od lidí, že se to tam výrazně sklidnilo. Jo, a samozřejmě musíme pokračovat dál. Jo, to, to, není... Na mě to ale působí, což je samozřejmě záslužné, že vy vystěhujete z nějaké oblasti, sklidní se to bydlení, ale uděláte ten problém někde jinde v podstatě. Teď to nechci házet na ne, vás, ale ty lidi se našoupnou někam jinam. Není to jenom jako přelévání z místa na místo po městě? Uh, není to přelévání. Přelévání by to bylo ve chvíli, kdyby jsme pak došli uh, i do těch ostatních lokalit a oni se nám vraceli zpátky do, do a zpátky do, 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 do ano, my opravdu to teď může působit tak, jako že přelejváme, ale ve chvíli, kdy potom přijdeme do Budovského, pak zase dál do sedmistovek, dál k Věžovým domům, tak oni už v podstatě pak nebudou mít kam. A je nějaký jo. plán, jak vlastně ty nepřizpůsobivý z města dostat? No, plán je takový, že v podstatě musíme opravdu postupovat lokalitu po lokalitě a postupně, a postupně to takovýmto způsobem dostávat pryč. s tím, že, s tím, že ta, ty stovky jo, za mě musí přijít až nakonec, až budeme mít opravdu Protože každá ta lokalita nám, ke každé té lokalitě budeme potřebovat nějakou pracovní sílu další. A to budeme postupně nabírat. Až budeme mít dostatek lidí, kteří už se budou spíš starat jenom o to udržování těch lokalit, tak pak se můžeme pustit do těch stovek. Výhledově, kdy? To já neumím říct. Uh, to je otázka spíš na zastupitelstvo. Uh, já můžu, můžu říct, že teď uh, jsme si jako strana pro most uh, vědomí toho, řešíme to na klubu téměř pokaždé, že ten problém je opravdu obrovský, že to je prostě uh, ta primární věc, jo, že založení výboru super. Uh, nějaký opatření super, ale teď on prostě je potřeba do toho ještě víc šlápnout, uh, zapojit třeba i zase znovu vykupování bytů jo, a všechno, ale v té koordinaci. Já když jsem se bavil s místními u té stovky, s lidmi, kteří teda pracují, kteří opravdu mají. Pan Gaži pracuje třeba v OPSC, klíč kde pomáhá dokonce sociálně slabým se hmm. začleněvat, tak on říkal, že největší problém má s tím, že se to tam pořád zhoršuje a zhoršuje. A už přemýšlí i o tom, že se tě vystěhuje. A nedopadne hmm. to tak, že nakonec ty slušní lidi se vystěhují a zase na jejich místa se nastěhují ty lidi, kteří dělají problémy? To tak samozřejmě bývá, nicméně ten trh není nafukovací, jak jsem říkal, pořád je jenom 80 volných bytů. Jo, uh, my, ve chvíli, kdy, my ve chvíli, kdy vystihujeme tuhle tu rodinu, tak si prostě vezme, uh, tak si vezme na tom internetu ten seznam těch 80 bytů a zkouší, kde je vezmou. Jo, ve většině případech je nevezmou, no a tam, kde je vezmou, tak tam jim je to jedno a to je to, co říkám, uh, možná pořád lepší, když tam bude ten, uh, ten z té dobnerovky, hmm. než když tam bude uh, někdo ze Slovenska, jo, protože uh, kdybychom nedělali nic, tak máme tady toho problémového v Dubnerovce a tady v tom bytě máme toho ze Slovenska. Takže máme dva. Takhle pořád máme jednoho a hod, ta, ta lokalita si musí počkat, až se k ní dopracujeme a vystihujeme o tom. Je hodně tady nových nepřizpůsobivých lidí ze Slovenska, nebo jak místní, také i mi říkali, že jsou to hodně lidi skladná, zlá, z Janova nebo ze Slaného, kteří tady přibývají, nebo pořád se ta jedna skupinka přelévá po mostě. To je, to je strašně těžko říct. Ono totiž, oni k tomu neexistují žádný pořádný data. My, tu, sam, my, my děláme různé analýzy, ale... Co s tím město teda může dělat, ale to, aby se nám tady ten počet nezvyšoval? Nemůže dělat vůbec nic. Vy v podstatě nemůžete ovlivňovat to, jestli, koho si tam ten nájemník vezme. Jo? Ale ve chvíli, kdy s těma majitelama spolupracujete, ve chvíli, kdy s, tím, s těma majitelama nějakým způsobem nabídnete jinou alternativu, Jo, jako je třeba pomoc v tom, on se ten nájemník slušně vždycky ve finále najde nějaký, jo, ale netrvá to třeba dva dny, ale trvá to ten měsíc nebo dva. Jo, takže my pracujeme s tím, že pokud je ta lokalita problémová potřebuje delší čas na to najít z toho slušního nájemníka, tak proto jim nabízíme třeba ten bezpečný příjem. Jo, ve chvíli, kdy oni ví, že prostě nebudou tratit vyloženě. Jo, nemají zisk, OK, s tím jsou v pohodě, ale nebudou tratit aspoň, jo, tak jsou ochotní přijmout to, že prostě dva měsíce si počkají na, na toho, nájemníka. Ve chvíli, pak je samozřejmě druhá otázka, pokud tohleto opatření budeme, půjdeme dál a dál, tak nám to vychází, že bychom vlastně v celém mostě potřebovali se zbavit říkám zbavit, ale myslím tím doporučit k vystěhování, zhruba tisíc, tisíc Bytů. Jo, je to na byty, nechci říkat problémových lidí, protože těch může být mnohem, mnohem násobně víc, ale je to, je to spíš tisíc bytů. No a tisíc prázdných bytů musíte nějakým způsobem zaplnit. Takže čím dál tím, čas, čím dál tím uh, víc bude problém sehnat tam ty, ty slušní lidi, což dneska třeba problém fakt není. Jo. V Dobrinovce prostě ty majitelé do dvou měsíců, do měsíce většinou jo, se ženou. Já vodovce to samý. Ale pak když, pak, když bude vlastně na trhu tisíc volných bytů, jo, tak my zase věříme v to, že ve chvíli, kdy se do toho fakt takhle šlápne, tak se, ta, tak se ta vizitka toho města natolik zlepší, jo, že i z okolních měst jo, už se nebudou bát se stěhovat třeba do toho mostu, protože znám spoustu lidí, kteří by v mostě chtěli bydlet, protože máme to strašně moc co nabídnout, ale jenom tady ta otázka jim, jim v tom brání jo, a bojí se. Vy chvíli, budou vědět, že město jim garantuje to, že se na do bytu, kde jim vedle bude řvát nějaký opilec, no tak uh, už to je pro ně samozřejmě zajímavý, protože žádný jiný město to nabídnout neumí to Nakolik třeba městu negativně uh, se podepsalo to zrušení bezdoplatkových zón, které vlastně zrušil ústavní soud? Nebo to nemělo na most vliv? Ono to bylo hlavně vůči ubytovnám uh, stavěnou, mám pocit. Nebylo, ale uh, takhle z těch. Uh, ve chvíli, kdy se zavedly bezdoplatkové zóny uh, v roce 2000, 18, tak postupem času, zhruba do roka, vlastně přišlo od dávky doplatek na bydlení, které je v průměru v okolo 3,5 tisíc, asi tisíc lidí. S tím, že ze začátku to mělo, ze začátku právě zhruba tak ten rok to mělo efekt v tom, že ty lidi přestali fluktuovat. Jo? Protože si přece jenom si řekli, hele, tak tady ještě chvíli vydržíme, protože když se tady o tu dostihujeme, tak tady ve vedlejším vchodě už, už tu dotaci, nebo už, uh -huh. už, už ten doplatek to nedostaneme. To. Uh, takže se to trošku zastavilo tady tohleto sestěhovávání, nicméně uh, ten příchod, to, to, co to mělo jakoby přinést, co si všichni od toho slibovali, že přece sem nikdo nepůjde ze Slovenska jo, do mostu, když ví, že tady nedostane doplatek tak to se nedělo ve finále, to jsme si zase všichni všimli, že za tu dobu jako nějaká změna k lepšímu, jako je, je, dost možný, že se nějaký příliv zastavil, to neumíme samozřejmě porovnat, protože e, neznáme, jak by to vybylo, kdyby, kdyby ta bezoplatková zóna nebyla. Nicméně ty lidi fungují fakt opravdu jinak, já jsem to už dneska, jako, už to taky chápu, vysvětlovali mi to právě na sociálním odboru. Jak fungují? Ty lidi se prostě nejdřív nastěhují. Až potom přemýšlí o tom, kde siženou vlastně peníze na nájem. Jo. Oni mají nějaký, nějaký finanční obnos, zaplatí kauci, nastěhují se a pak jdou tepiv žádat. A tam jim řeknou, ale na dopatek nemáte, nemáte nárok. A oni, no, k se nedá nic Dají se nějak specifikovat lidi, kteří dělají sociální problémy, z čeho se třeba rekrutují, jestli jsou to lidi, kteří pobírají dávky hmotný, noz, lidi, kteří nepracují, lidi, kteří jsou nějak kriminálně aktivní? Takhle uh, je. je, je... Nechci říct pravidlo, ale je to, je to logický. E, většinou lidi, kteří jsou zaměstnaní, e, tak je s nima méně problémů, než s těma nezaměstnaný, dlouhodobě nezaměstnanými. E, to tak je, e, nicméně ono to, ono to, úplně spolu jako nesouvisí. Samozřejmě většina těch problémových lidí je ze sociálně slabší vrstev, jo, ale nejsou problémový, protože jsou sociálně slabí. Jo, protože máme prostě spoustu tady sociálně slabých obyvatel, kteří jsou slušní, jako normálně s nima vycházíte, jste schopni s nima soužít v jednom domě. Jo. Ale to prostě není důvod, proč by byly problémové. Dobře, ale tak jsou to z větší části lidí, kteří pobírají třeba dávky hmotné nouzy nebo nějaké sociální dávky? Může to tak být? Je to tak, takhle. Určitě si můžeme říct to, že většina z nich jsou romského původu. Jo, zase neříkám tím, že e, všichni Romové jsou problémoví, Většině. ale mezi problémovými je většina. Romu. Já se snažím dostat A k tomu, jestli bývá by ne... to, bývá, to, to ještě hodně spojený uh, s tím počtem dětí. Jo? Takže je to samozřejmě i provázaný s těma dávkama všechno, jo? ale je to spíš takový jako i, ta provázanost. Uh, ono je opravdu i těžký, jo? jako když máte šest dětí v bytě 2 plus 1, tak udržet nějaký, nějaký pořádek. Jo? nemluvím o tom, že ty lidi prostě třeba nemají ani ty návyky tomu, aby, byl, aby, aby vychovávali ty děti hmm. uh, k tomu pořádku. A pak je zásadní, jako si myslím, za mě problém v tom, že uh, spousta z těch lidí, kterými třeba doporučujeme k vystěhování, tak mi i někdy volají a říkají mi, ale jako my nic neděláme. Jo, oni se cítí strašně jako dotčený. Jo. A já jim říkám, jako u vás ale hraje hudba do 12 do večera. Jo. Dupete, řvete na sebe, prostě nadáváte prostě. Prostě ty lidi s váma nechtějí žít v tom domě. A, a oni jako, co je na tom jako špatného? Jo? jiný jako sociální návyky. Přesně tak. Teda respektive možná žádný. Přesně tak, jo. A to je, to je ten, ten, zásadní problém, jo, že No a nepomohlo by tady třeba novela zákona, kterou navrhuje paní poslankyně a zastupitelka Ulická Jirovcová o zákon o hmotné nouzi, že za opakované přestupky by se snížily třeba sociální dávky? E, takhle, každý opatření je samozřejmě k dobru. E, věřím tomu, že na určitou skupinu e, tohleto opatření bude cílit. Nicméně o, ty úplně nejhorší, mně přijde, že jim o ty peníze ani nejde. Jo? Oni, co dostanou, to dostanou, co si vyhádají, to si vyhádají a co nedostanou, tak prostě se přizpůsobí. Jo? Asi jsme nikdo nenarazili na třeba nějakou romskou rodinu, která by byla na ulici. Definice přizpůsobí, když jsou jako z podstaty nepřizpůsobiví, jak se přizpůsobí? Že s tím... ne, takhle, přizpůsobí se finančně, jo, myslím tím, myslím tím přizpůsobí se finančně. Takže ty jo? peníze si doženou někde třeba nějakou kriminalitou? Přesně tak, jo, ale i různou lichvou a já nevím, čím všim, jo, oni prostě jsou, uh, jsou, řekněme, uh, prostě šikovní, jo, na to. Na to. A nemluvím o tom, že tím, jakých je hodně, uh, oni když ve finále, když mají málo uh, těch peněz, jo, tak si prostě, tak se sestěhujou, jo, a pak jim v tom jednom bytě bydlí 12, jo? a když je nájem 12 tisíc, tak každý musí splašit někde tu tisícovku za měsíc. Jaký by podle vás bylo ideální řešení? Neberme teď ty možnosti, které teď město má, ale třeba možnosti, kdyby spolupracovala nevím nakolik nějaké nevládní organizace nebo kdyby se do toho zapojila hmm. i vláda. Co by bylo podle vás to nejideálnější řešení? Já mám, já mám několik takových mých vizí, které si myslím, že by, že by mohly fungovat. Určitě to nejsou takový ty... Tady se furt bavíme o tom, pojďme jim sebrat dávky. Jo, ale to fakt Takže na represe. Ten, to já si nemyslím, že tohle je to, co by tak jako primárně zajímalo. A samozřejmě i peníze zajímají, ale jak jsem říkal, umí si se je sehnat i jinak. A spousta těch problémových ani nemají žádné dávky. Prostě už je z úřadu práce už je dávno vyhodili. Tak jaký bylo to ideální řešení? Ehm, za, mě, za mě určitě kvoty. Ehm, zase je to samozřejmě trošku vázaný na ty, na ty dávky, ale především na dávky. Ehm, těch dávek je strašná spousta. A ten Pojďme ten nejdůležitější je jak myslíte, ty příspěvek kvoty? na bydlení. Příspěvek na bydlení, to je to, z čeho oni platí ten nájem především. Příspěvek na bydlení by měl být u mě uh, kvotovaný právě tím způsobem, jako je to podobně v Holandsku, kdy uh, ve chvíli, kdy je prostě sociálně vyloučená lokalita nebo prostě oblast, jo, dnes, uh, klidně by to mohlo být na celý kraje, tak uh, ten člověk, který se tam prostě nově přistěhuje, tak už prostě ten příspěvek na bydlení v této lokalitě nedostane. Uh, něco jako bezdoplatková zóna. Hmm. Uh, a to do té doby, dokud se ten kraj Jo, nedostane na průměr na, na republikový průměr. E, dneska jsou vyplácené příspěvky na bydlení. E, v celé České republice je průměr zhruba 22% lidí e, a v Ústeckém kraji je to 39%. E, a ve středu Českým, v Praze je třeba 22%, tam je to zhruba ten průměr, ale ve středu Českým kraji je prostě 11%. Ta, za mě je to strašná nespravedlnost. E, máme přetížený sociální odbory, přetížený úřady práce, v ústeckém kraji, uh, protože máme ty kvanta těch lidí, máme jednou tolik. No a co s tím teda, přestěhovat ty lidi do jiného kraje? Ne přestěhovat, to já, o to, to nemůžete ani, jo. Uh, jde o to zastavit ten příliv, jo. Pokud, pokud se na, od nás odstěhujou, uh, a zase od toho jsou zase jiný nějaký, uh, ať už třeba ten, ten náš způsob, uh, tak se odsud odstěhují, tak aby neměli možnost se zase vracet, jo, aby furt nependlovali. Takže opravdu, dokud se, ten, dokud se ten kraj nedostane na ten průměr celorepublikový, tak prostě nedávat příspěvky na bydlení. To si myslím, Ale že by opět jsme o to, když se ty lidi odstěhují, tak se zase dostanou jinam a ten problém vznikne někde jinde. Jestli se tam ty to lidi koupí. Ale zase se, a to je přesně to, o čem se bavíme a což je v podstatě i jako myšlenka uh, Agentury pro sociální začlenování. Pokud chtějí ty lidi začlenovat, ono to opravdu asi jinak jako nejde, teď myslím v tom velkém měřítku, tak by se to mělo, by jsme se o ty lidi, a nejde, nejde tady čistě jenom o ty problémové, protože samozřejmě na každých, řekněme, tisíc lidí, kteří berou dávky hmotné nouze. No, nouze, je třeba těch 50 těch problémových ale mělo by se to právě rozložit v rámci celé té České republiky. Jo? Proč, by, proč, by, Český, proč by Ústecký kraj měl být tím, no takže tím, rozložit, tím červeným přestěhovat nebo přemístit je Postupně. Jo? Spíš jim zakázat to, aby se mohli dál sestěhovávat sem do toho Ústeckého kraju. Oni pendlují fort. Jo? Tady tím způsobem ve chvíli, kdyby se to tady prostě zmrazilo, do Ústeckého kraju se nenastěhujete, tak se vám to aspoň nebude zhoršovat. Takže cokoliv my uděláme pro to, aby se tady odtud odstěhovali třeba, jo? tak nám to situaci bude zlepšovat. Když to, když to dneska je to tak, že e, nám se třeba povede, že se odtud odstěhujou, jo? ale zase přijdou jiný. A to je furt dokola. A co zkusit vytvořit něco takového, myslím, že už to jednou bylo na stole, pak to agentura pro sociální začleněvání smetla, nějaké buňky nebo nějaké oblasti, že by se ty lidi vlastně postavili v nějaké bydlení a přesídlit je tam. Vesnice Průzu. <laughs> je to vesnice, řešení vesnice, nebo, vesnice nebo není? Aby to zase byl... nedopadlo jak Luník 9 v Košicích. vesnice Průzu byl určitě, určitě špatný špatný si myslím název, nicméně já, já přemýšlím trošku jinak zrovna teď jsme měli jsme řešili strategii bydlení a jsem to tam jsem to tam říkal, za mě by měly vzniknout opravdu třeba i romský čtvrtě, jo, nebo prostě pro, pro ty lidi, kteří žijou trošku jiným kulturním životem Prostě nikdy se vám, a za tím si stojím, a nevím, jak si to představuje ta agentura pro sociální začlenování, nikdy se vám nepovede Prostě romskou, tu echt romskou rodinu, která prostě. To neříkám, že třeba o kriminalitě, ale bavím se fakt o tom, jsou hluční, zprostý, hrajou na ty kytary, jo, prostě také žijou. Jo, přijde jim to normální. Jo, a, a agentura pro sociální začlenování se z nich snaží dělat prostě něco jako víc evropského, to... Jo, jako, jo do, do, toho, hmm. do, toho mainstreamu. Ale oni nechtějí. Jo? A když nikdo nechce, tak je prostě nedonutíte. Takže v tu chvíli by opravdu měly vzniknout čtvrtě, za mě, kde si ty lidi budou žít po svém. Stejně tak jako prostě jsou v zahraničí. No a není to tak, čtvrtě. že třeba ta stovka takhle funguje, ale stejně jsou tam problémoví lidi, kteří ty normální, kteří si tam žijou po svém pořád jim narušují to bydlení, snižují hodnotu toho tak, bytu. Uh, stovka je, je špatný příklad, spíš Hanov. Chanov je ten dobrý příklad. E, tam opravdu e, by jsou všichni podobného ražení, řekněme. A jsou tam taky, jsou tam horší, jsou tam lepší. Určitě nejde udělat to, že tady máte svoji romskou čtvrť jo, a starejte se, jo, protože právě z té povahy nejsou schopní podle mého to udržet. I když by někteří chtěli, tak prostě ta většina jako to tam nějakým způsobem postupně zdevastuje třeba. Takže určitě je tam potřeba ten dohled. Ale za mě Chánov třeba funguje. Jo, tam policie tam nevýjíždí tak často jako, jako dostovek, protože um, tam ty Romové na sebe prostě nevolají ty policie, oni si to prostě vyřeší mezi sebou, jo, a, a nebo jim to taky nevadí, protože ví, dobrý, dobrý dneska, dneska, slaví tenhle, zítra budu slavit já, jo, takže, takže já tady na, mě, na tebe nebudu volat policajty, když vím, že zítra, zítra budu dělat úplně to samý, jo, ale ve chvíli, kdy tohle toho člověka dáte mezi ty lidi, kteří fungují jiným způsobem, no tak tam potom vznikají ty konflikty. Proto já prostě nevěřím na začlenování, ale zároveň věřím na to, že každý, kdo v tom chanově bydlí a nechce žít jiným tím způsobem, by měl mít tu možnost ukázat, že opravdu chce žít tím naším způsobem. Jo? Ať si každý rozhodne, dobře, žiju tímhle letním způsobem, budu tady, žiju tímhle tím způsobem, budu tady. To si myslím, že je cesta. Bohužel nás čas už po vypršel. Já myslím, že to by bylo dlouhé téma na dlouhé povídání, ale musíme skončit, protože čas není nafukovací. Každopádně já vám děkuji za rozhovor a myslím, že se určitě nad podobným nebo nad tímhle tím tématem ještě několikrát sejdeme. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji. Mým dnešním hostem byl zastupitel a radní města Mostu pan Jiří Nedvěd.